U příležitosti zahájení školního roku navštívil starosta Litoměřic Ladislav Chlupáš spolu s místostarostou Karlem Krejzou základní školu u stadionu. Město jako zřizovatel totiž investovalo během prázdnin do její modernizace 3 miliony korun, což představuje nejvyšší částku směřovanou v průběhu léta do obnovy základních a mateřských škol. Tělocvičnu hlavně využívá škola. Během dopoledních hodin od 8 až do nějakých 2-3 hodin využíváme my v rámci tělocviků a kroužků. A v těch odpoledních hodinách potom největší části využívá oddíl basketbalový Slavoj. A samozřejmě v těch volných prostorách nebo v těch volných časech ještě nabízíme halu dalším subjektům. Takže probíhají tady třeba o víkendy nějaké taneční soutěže, judo, karate. Sportovní halu u stadionu využívají litoměřiští sportovci k tréninkům i zápasům v opravdu hojné míře, nejvíce basketbalisté. Sportovní akce se v ní konají i o víkendech, proto je jejímu stavu stále věnována velká pozornost. My jsme domluveni s panem ředitelem, že největší potřebu tady zbuzuje elektroinstalace v hale a tam asi si myslím, že by se to mělo příštím roce provést, takže bychom peníze na to měli uvolnit, pokud to jenom trošku bude možné. Během prázdnin investovalo město Litoměřice do základních a mateřských škol necelých 6 milionů korun.